Afghánistánu jsem celkově působil 11 měsíců, bylo to v průběhu dvou misí. Úkolem speciálních sil není jenom ten boj, ale je to zároveň vyškolení jednak afgánských složek, armády a policie a i místního obyvatelstva k tomu, aby byli schopni si poskytnout alespoň základní péči své pomocí. Když oni chodili pravidelně k tomu ošetřování těch místních lidí, tak se školili i v tom, jak ošetřit základní nebo jak rozpoznat základní onemocnění. Místní pacienti se na první pohled zdáli být méně spolupracující než ti čeští pacienti, ale mnohdy se jednalo o to, že člověk musel mít získat si důvěru těch pacientů tím, že budete těm pacientům milí a budete se snažit co nejvíce jim dát najevo, že vám na nich záleží. Kdybychom tam zachránili jenom jednoho jediného člověka, tak by to nějaký smysl mělo. V našem případě nejvíce lidských životů jsme zachránili tím, že jsme dávali těm dětem při těch banálních průjmech jenom to, že jsme je rehydratovali, dali jim napít, doporučili rodičům, jak je mají léčit a tím jsme zachránili možná více životů než při tom akutním ošetření, kdy těch akutních úrazů, můžeme říct, že jich bylo 30, které přežili jenom díky tomu, že jsme tam byli. A jednou se stalo, že tam přišel otec, v náručí měl 16-měsíční dítě. Když jsme se ptali, co se stalo, tak řekl, že toto 16-měsíční dítě, které by u nás asi někdo vozil v kočárku, tak bylo 2 hodiny bez dozoru a po 2 hodinách ho našli topící se v řece. Průběžně jsme z něj odsáli přibližně 3/4 litru nějakého bahna, a to bylo jak ze žaludku, tak z plic. Asi po 3 hodinách toto dítě, když bylo už zahřáté, pěkně odsáté, tak naprosto normálně se zbudilo. My jsme ho teda jako potom předali tomu otci a opět mě překvapilo to, že i otec v průběhu tady tohodle taky odešel do vedlejší ambulanci, tam přišel povykládat, jak vypadá úroda u nich ve vesnici, co nového tam mají. A když jsme mu to dítě předali s tím, že by mu měl dávat nějakou léčbu a měl by přijít na kontrolu, tak se na nás strašně divil, proč by měl s ním přijít na kontrolu, když dítě je vlastně teďka úplně normální. Oni možná nevidí tu perspektivu v těch malých dětech a nemají možnost, protože všichni musí tam pracovat, kdo má tu sílu na to, aby na tom poli byl, a nemají čas se o ty děti starat.